Už já bych právě spát a uvidíme, to bude v Polsku, no. Teda uvidíme, no uvidíme, co zvládne, opa. No, takže zítra, pak máme třeba to příště video. Úplně zaspím, no, tak ty, tak ahoj. Teďka jsme zůru opravé. Jdeme se podívat. Praže, já no asi můžu uvidět. 380. Jak to tady bude? Je 7 hodin, máme jet v 10. Takže ahoj. Já se tady dívat na můj šok. Pár se nevyhrál nějaký 70 let. No. Takže tam už asi půjde. Hej, už asi půjdeme. Tak jdeme. Pak už jde, protože jsem šel v takovou běžku, tak já jsem si už našli jako Polska, ale jsme ještě tady, tak já jsem použil takovou běžku. Takže už asi dáma. Takže už za chvíli půjdeme. Pážu, že tady je Rácka. Asi půjdeme. No v autě jdem stav, je to pustě. Já vůbec nevím, čím to napíšu. Nové byty Pilařská nabízí vše, co od bydlení očekávalo. To je tam kapela, slovenská kapela. Je to 150 km a hodně prší. Hodně prší, ježiši. Auta, kolona. Jsme v Praze. Praha! Jsme v Praze. Která jsou vyvážely tím než 160 km. A dáme 170. Teď jsme jako nějaký bohatý čiro nebo něco. Takže jsme v Tanvaldu. No. Tady tunel. No, nejdem, že já bych se tomu kamion nevěšel. Takže bychom přišli z Lína. A jsem se tam přišel, že tam byla nějaká loterie. Jsou získali 1 000 000 zlatých. No. A to si nějak nechcem, no. Takže ahoj, které jedeme a hotel. Právě dorazili na hotel, protože je jako fakt odr. No, vedle vedle je recepce. No, jsem jako podíval po recepci. No, jo, je to tady dobrý. A vám ukážu, jak to tady tak pokud je, pokud ještě půjde mít na pozem. Tady Disney je pod to je. Tady to takhle vypadá v tom hotelu. Tady koupelna, koupelna. S kým je to dělat? No. Tady stůl. Tady. Tady máme jako pokoj. Je to kopení malý, ježiši. Postele. Tady je lavice, takový kauč a telka. No a tady je to takové všechno vidět. No a my za chvíli půjdeme do bazénu a v 9 půjdeme do herny, takže můžete se těšit ještě v herně. Pojďme herce a fotbal. Zapomněl jsem tady otevřel. A tady vidíte balkon, ježiši. Je, já jsem se mám zkouznul. To je jedno. Takže tady jsou vidět baráky, aby se vyskočil, tak je, jak je to tady úplně vidět.
To je ještě něco. No, ta situace to tady vypadá balkon, takže já jdu zatím, a tady byl průvan. Tady zavřu. Takže mi teďka nemá krytej bazén, tady je až tady. Vážete mi to boga na to nebo točit a pak nějak večer prvá hernu. No. Já jsem si teďka dal bramburky, tak dostanu jako večeři, jako teďka. A to bude guláš z rýží. Ahoj. Já už jsem připravený a bazén už bude plavat. No, takže tady to vypadá v akvaparku v Polsku. Ale vám, že tady moc jako lidi nejsou. Jo, protože tady jsou jako skoro hodně lidí a tady je to boga, no jo. Takže teďka jsem dojel, teďka jsme byli v bazénu. A jsem se teďka to všiml, že tam jsou takový ty časy jako rekordy. No tam bude jako venku. Kovcí, jo. Takže já jsem si všiml, že tam bylo těch 5,20. Je nějaký rekord celý. A jsem je 6,51. Což je to jako taky dobrý. No a teďka za chvíli půjde do herny, já si vykonám pár karuhlík. Co to je za to znači to? Tady až nějakou hru, ale vypadá, že musí jít do toho místa, takže tady můžu to vyřešit. No tak nevím, jak to vypadá, že to je hotový první den, který zatím udělal.